Dobré odpoledne, moc děkuji za krásný úvod a děkuji za poměrně hojnou účast. A ještě abych se teda jednou představila, jmenuji se Eliška Selinger, pracuji v Praze na třetí lékařské fakultě Univerzity Karlovy především, kde se v tuhle chvíli věnujeme nebo už mnoho let věnujeme výzkumu vegetariánské a hlavně veganské stravy a to u dětí i dospělých. Máme teďka i nějaké běžící projekty, možná nám tady sedí nějací i pacienti, kteří byli tak hodní, že s námi na těch projektech spolupracují že víme, že několik lidí z Brna k nám dojíždí. A v rámci té následující hodinky, kterou tady společně máme, tak já jsem se domluvila, že si připravím jakési schrnutí, některých zádrhelů veganské stravy, na které buď co jsou známé, nebo na které jsme třeba i přišli v rámci těch našich výzkumů a které si myslím, že jako vegani bychom si je měli připomínat častěji, abychom se jim vyhli. Žádný z nich není neřešitelný, ale je potřeba je řešit a je potřeba si jich být vědom a nepodceňovat je. Takže z tohoto důvodu. Upozorňuji, že ta přednáška je docela jako těžce založná, jak nejenom na našem výzkumu, ale i některých zahraničních, takže tam budou nějaké grafy a čísla, ale všechno vám vysvětlím, abyste věděli, co si máte odnést domů. domu. První rizika veganské stravy. Budu se snažit v rámci té přednášky jako soustředit hlavně na rizika, buď ne výlučně, ale hlavně na rizika, O kterých my víme, že ne každý si je uvědomuje, nebo ne každý si je uvědomuje tak moc, jak by si je uvědomovat měl v rámci té stravy. Byť se nevyhneme ani těm tradičním, tak určitě to nebude přednáška o proteinech. A rovnou říkám, že až na jeden speciální případ, o kterém se zmíním, tak bílkoviny nejsou tím rizikem, o kterém se bavíme. A když se podíváme na srovnání vegetariánské veganské stravy, tak samozřejmě z hlediska příjmu nutrientů se ty dvě diety liší. Tohle, to, co vidíte, tak je výzkum, který už je docela starý, je z roku 2016 a už tehdy v podstatě docela dobře popsal to, co se pak potvrdilo i v nějakých následujících datech a co do nějaké míry vidíme i v rámci našeho výzkumu třeba. Vegetarián, uh, bagateri... nedá se říct úplně jednoznačně, že jedna z těch dvou stravovacích systémů je lepší nebo horší, nebo že by byl nějak více rizikový. Ono to ve výsledku vždycky záleží na tom, jak přesně ta strava je seskládaná. A může být jak velmi dobře seskládaná rostlinná strava, tak samozřejmě velmi špatně seskládaná strava. V čem se ale ty dietní systémy liší je v tom, jaké, riziko, jaké nutrienty mají tendenci přijímat více a jaké nutrienty mají naopak tendenci přijímat méně. To znamená, že my třeba víme, že jako vegané nevýváme úplně typický problém s příjmem tzv. nenasycených masných kyselin. To jsou ty zdravé rostlinné tuky. Je to logické, protože jsou to prakticky jediné tuky, které jíme většinu času, takže jich opět míváme více ne, než naši omnivoři nebo omnivorní příbuzní. Stejně tak máme samozřejmě více vlákniny, která je velmi důležitá pro správné fungování našeho střevního mikrobiomu. Vitaminu C, vitaminu E, folátu a tak. Ale zároveň víme, že jsou tam i některé nutrienty, které přijímáme níž než omnivoři, zejména pokud si na ně nezačneme dávat pozor. Tenhle ten list tak je vlastně celý seznam nutrientů, u kterých se spekuluje někde ve výzkumu, že by mohly být teoreticky problematické. Ne u všech je to úplně potvrzeno a u kterých to není potvrzeno, nebo se to někdy týká jenom nějaké specifické populace. Předesílám, že třeba k bílkovinám něco na konci řeknu u dětí, malinko, ale už to, to tak jako netýká moc dospělých. A jinak se v rámci přednášky zasoustředím především na vitamin B12, vápník, vitamin D a J. A to z toho důvodu, že tohle to jsou ty největší zádrhy, které můžu říct, že vidíme ještě pořád i v rámci těch našich českých dat občas. Zejména tedy vápník vitamin D a jód. Začneme s lehka vitaminem B12. A lehka říkám především proto, že to je vitamin, který, o kterém už asi většina z nás slyšela. Ve chvíli, kdy přecházíte na veganskou stravu, tak první, co vám kdokoliv řekne, nebo kde se třeba dočtete někde na nějakých webech, které vám radí, jakým způsobem na tu stravu přejít, tak je berte vitamin B12. Berte to tedy jako spíš připomínku toho, že to je skutečně velmi důležité, protože my jako vegani vlastně nemáme žádný zdroj té B12 ve své stravě. Vitamin B12 je sice produkovaný ve střevech. Občas se, byť velmi výjimečně, se setkáváme s tím, že lidé mají dojem, že to stačí. Ale ono to nestačí, protože ten vitamin B12 na to, aby se dostal skutečně dovnitř do našich krvinek, do našeho těla, které ho potřebuje, tak musí projít celým trávicím traktem skrze jako žaludek. A vlastně se vstřebává v tenkém střevu. Ten problém je, že ty naše bakterie ho produkují v tlustém střevu, což je jaksi až potom. A z toho důvodu a, ta vstřebatelnost toho našeho vlastního vitamínu není. A v rostlinách se nevyskytuje, nebo v současné chvíli nemáme potvrzenou žádnou kitku, která by ten vitamin obsahovala, byť se o některých spekulovalo. Takže na to se spolehat nedá. A spolehat se dá jedině na prevenci, že člověk bere ten vitamin B12 s dostatečné množství, dostatečnou pravidelností a bere to dřív, než se nějakým způsobem projeví ty příznaky. Druhá zákeřnost vitamínu B12, opět jako opáčka pro přímoplenití toho, proč je tak důležité ho brát, i když se cítím v pohodě a nemám dojem, že by mi něco chybělo, je v tom, že uh, ty příznaky, kterými se může ten deficit projevit, tak je jich celá řada. Jo? Není něco, jako co by byla jedna věc, která když se objeví, tak se dalo říct, že to je ta B12. Většinou jsou to navíc věci, které vás nemusí vůbec jako nějak jako zastavit. Jo? Jako to, že se cítíte nějak unavený, je hezký, ale všichni asi chápem, že existuje celá řada důvodů a způsobů, proč se můžu cítit nějakým způsobem unavený. Stejně tak toho, že si třeba máte nějakou dysfunkci paměti, že si třeba hůř pamatujete. Chvilku trvá, než si toho všimnete, nebo než si to nějak jako plně uvědomíte, že tam je problém. Další problém je v tom, že lékaři. Běžní klinicko-praktičtí lékaři můžou mít problém s diagnózou toho vitaminu B12, zejména, když neví, že vy jste veganě mají to kontrolovat hodně dobře, anebo když s tím nemají úplně zkušenost. A je to dané tím, že my jsme zjistili, potvrdilo se nám to jako opakovaně, že uh, typicky učebnicově ten vitamin B12 první spouští anémii, to znamená nedostatek červených krvinek. Což by ten lékař poznal i během běžné preventivní prohlídky, jakmile by udělal odběry, tak by si všimnul, že tam něco není v pořádku. A z důvodů, do kterých nebudu zasahovat, protože jsou trošku komplikovanější, se ale zdá, že u veganů tohle nenastává, že my s těma krvinkama problém nemáme. A to znamená, že ten deficit je dlouhou dobu skryt, aniž by jsme si ho všimli a bohužel se projevují až pak ty vážnější příznaky. Takže z tohohle z toho důvodu je skutečně potřeba na to dbát předem a nespolíhat se na to, že něco zjistím dřív, než se objeví problém. Extrémně to platí potom u dětí, nebo pokud jste těhotná nebo kojíte, tak je třeba myslet na to, že zdroj vaší B12 je zdroj, jediný zdroj prakticky pro vaše dítě nebo ten hlavní zdroj. A u dětí je pak problém v tom, že na rozdíl od nás u dospělých, kdy ten deficit se může projevit skutečně třeba až za 10 let, máme i případy i přes 10 let, než se projevil deficit, tak u dětí je to v řádu pár měsíců. Takže skutečně i relativně malá dietní chyba může mít jako velmi rychle negativní dopady a bohužel také platí, že u těch dětí ty následky mohou být třeba trvalé. Takže opravdu to nepodceňovat a, a dbát na to, aby jsme ten suplement brali v dostatečné množství. Kolik z nás to dělá? Dlouhou dobu na to nebyly úplně jednoznačné data, protože ty studie se velmi, velmi lišily. Jo. Tohle je třeba review, které teda také vyšlo v roce 2016, je starší. A to review měl úplně kouzelný závěr, že se snažil zjistit, kolik jako vegetariánů a veganů bere vitamin B12 a zjistil, že to je něco mezi 0 a 86 jo. Což je jako super číslo. To nám hodně řeklo v roce 2016, jestli jako v pořádku nebo ne. My jsme si pak udělali svoji vlastní studii, zjistili jsme, že to není, není tak jako hrozný, že většina lidí už tehdy, byly to taky data z roku 2017 nebo 2018, a už tehdy většina veganů, co k nám přicházela do nemocnice, tak tu B12 nějak brala. To zákeřně tam bylo v kolonce jako nějak, protože spousta těch pacientů nám udávala, že to berou tak jako občas. A my jsme na těch datech zjistili, že skutečně kdokoliv, kdo věděl na základě svého svědomí, že je to občas a ne neberu pravidelně, tak měl skutečně vyšší riziko deficitu. Jo. Takže jako je, tam, je tam důležitý se naučit si nějak jako udržovat ten režim. A takhle, první slíbený graf, je to vidět i vizuálně. Vidíte vlastně tyhle ty dvě sloupečky, tak tenhle se úplně nejvíc na kraji, tak to byly nevegani, to byly kontrolní omnivoři a takhle vypadá hladina omnivora. Vedle byly ty vegani, kteří suplementovali skutečně zodpovědně. A vidíte, že ta hladina je úplně stejná. Jo? Bylo to úplně v pohodě. Jo? Neměli žádný větší riziko deficitu nic. Dokonce my jsme pak kontrolovali i vliv času, protože se říkalo, že to funguje chvilku, ta suplementace, ale pak to dojde. Nedojde, na čase to vůbec nezáleželo. Prostě pokud jste to brali, tak jste byli v pohodě, úplně stejně, jako je v pohodě omnivor. Ale jakmile už to bylo jako spíš suplementuju nebo občas suplementuju tak vidíte, že ty hladiny, že ty tečky a ta čárka tlustá prostě, co označuje tu střední hodnotu, už je níž. Jo? Takže už se to podepsalo na tom. A jakmile to byly nesuplementující, tak ty už byly prostě úplně jako dole. Jo? Ne všichni nesuplementující byli deficitní, jak jsem říkala, chvilku to trvá. A část těch nesuplementujících byly lidi, kteří byli vegani třeba rok, dva, jo? spíš. Jo? takže ještě to nemusel mít tak úplně jako vážný. Ale prostě ten efekt tam jednoznačně byl. Zároveň ještě druhé varování, a to se týká spíš rodičů, tohle to jsou naše české data, jsou to různé markery, ale ono uh, to říká tu samou story. Jo. Prostě když ty lidi suplementovali, tak to bylo v pohodě, když nesuplementovali, nebylo to v pohodě, je to furt to samé do kolečka. A to, co jsme tam taky viděli občas, je, že to pak někdy rodiče skoro až jako přehnali, ten suplement a dávali toho zbytečně moc. Ono toto vysloveně neublíží, nebo nemáme důkazy, že by to, nebo silné důkazy, že by to nějak jako ubližovalo, ale je to zbytečné a to dítě toho třeba za stolik nebude. Z tohle důvodu první doporučení na vitamin B12 je chodit pravidelně k lékaři, nepodceňovat preventivní prohlídky, pokud je to možné, a občas si tu hladinu nechat přeměřit. Je to kontrola prostě pro vás, že tu dávku, tak jak jste si ji zvolili, tak jak jste ji schopný brát, tak, že to stačí. Jo? Že to tělo má prostě všechno, co potřebuje, že neberete zbytečně moc, ale zároveň, a, že nejste podzásobený. Tohleto doporučení je doporučení z nového článku, který vyšel asi dva roky zpátky, z relativně nového článku dva roky zpátky, kde autoři se zkoušeli už na základě těch dostupných dat propočítat skutečně tu dávku, kterou jako potřebujete brát. A vidíte, že máte jako víceméně tři možnosti, jakým způsobem si tu B12 dávkovat a mělo by vám to teoreticky stačit. Buď to můžete brát skutečně malilinkaté dávky. To jsou dávky, které se vyskytují buď to v nějakém běžnějším suplementu, anebo třeba v obohacených potravinách. Jo? Už i na českém trhu jsou nějaké jogurty, nějaké dezerty. Není toho moc, ale něco málo je. Takže pokud byste chtěli jít touhle cestou, což teda mimochodem na českém trhu P nedoporučuju, ale pokud ano, tak v podstatě ten vitamin B12 nebo nějakou tu obohacenou potravinu musíte jíst tak jako dvakrát, možná i třikrát denně podle toho, jaká je tam ta dávka což vzhledem k tomu, které typy potravin jsou na trhu teď obohacené, se vám asi docela prodraží. Ale je to varianta samozřejmě. Pokud se jít cestou doplňku, který má nižší dávky, ale tak ho musíte brát každý den, je to asi 10 až 50 mikrogramů jednou denně. Nejde to o moc určit přesně, protože ta vstřebatelnost záleží na více faktorech, včetně třeba genetiky a podobně, ale zhruba tohle je dávka, která by vám měla stačit pak to ale musíte brát každý den. A nebo důrazně doporučuji, pokud o sobě víte, že brát piluly každý den prostě je nad vaše síly z různých důvodů, tak jednou týdně, ale v tu chvíli to musí být velikánská dávka, opravdu třeba 2000 mikrogramů v té jedné tabletě. Jo, aby to tělo se dozásobilo a pak zase ten týden jako vydrží a zase znova a znova a znova. Takže tohle jsou tři varianty, které máte, každý si můžete vybrat jednu a té je se držet. Nicméně, pokud by se náhodou objevil deficit, tak pak už se berou opravdu velikánské dávky každý den, aby to tělo si mohlo doplnit ty zásoby, které mu tam zjevně chybí. Toliko k v 12 Jak říkám, doufám, že to bylo pro většinu z vás už spíše jako opakování, než vysloveně nová informace. A teď k něčemu, co si myslím, že pro některé by mohla být i nová informace. A to je problematika jodu ve veganské stravě. Je to nová informace, protože za prvé my už nejsme úplně o jodu zvyklí přemýšlet jako o rizikovém nutrientu obecně. A zároveň ty data na to, že u veganské stravy by to mohlo být problém, se začaly objevovat relativně až v posledních letech. Takže a zejména proto, že ten problém je výrazně víc vidět třeba u dětí než u dospělých a veganských dětí až do nedávna zas až tak moc nebylo nebo na ně nebyly data a tím pádem to riziko mohlo být přehlédnuto. Proč mluvíme o jodu, nebo proč mluvíme a naopak předtím jsme už nemluvili o jodu? Tohle je historická citace z roku 1893, popisující výskyt uh, kretenu v království Českém, což byl tehdejší obvyklý termín pro označení poruchy vznikající z nedostatku jodu, protože se projevuje právě. Uh, poškozením kognitivního vývoje, nějakou mentální retardací a podobně. Dneska už tenhle termín úplně v medicíně nepoužíváme. Ale ten důvod, proč to bylo reportováno vlastně v nějaké té zprávě už v roce 1893, je, že české země byly vysokým výskytem této poruchy velmi charakteristické v té době. Takže měli jsme tady skutečně toho hodně. Vypadá to nějak takhle. Na těch obrázcích existují vlastně dvě varianty té poruchy. Obě dvě jsou způsobeny nedostatkem jodu. Jen jedna je v dětství nebo spíš ještě během těhotenství a raného dětství. A druhá je potom v dospělosti. V tom dětství, to znamená, když matka, která je těhotná, nemá dostatečný příjem jodu, když ten kojenec nemá dostatečný příjem jodu, tak se rozvíjí takzvaný kongenitální hypotyroidismus. To znamená vrozená, snížená funkce štítné žlázy, která ten jod potřebuje na tu svoji funkci, na ty své hormony. To dítě má pak prostě neurologické obtíže, mozek se nevyvíjí, nervová soustava se nevyvíjí tak, jak by se měla vyvíjet. A plus jsou tam nějaké další jako problémy, ale tohle je to hlavní, co, o čeho my se bojíme. Jo, a zdůraznuju na to, aby se to nestalo, aby ten nervová soustava, ten mozek se vyvíjel správně, tak už ta matka během těhotenství musí mít dostatečný příjem. Jo, to znamená, začíná to předtím, než se to dítě narodí. Druhá varianta, která byla opět velmi, velmi častá, ještě na začátku století minulého, my si to už nepamatujeme, naše generace, ale možná, když jsme si to je našich babiček, tak si ještě budou pamatovat, že po vesnici chodili lidi s těmihle obrovskými boulema na krku. A to je situace, která nastane ve chvíli, kdy uh, to dospělé tělo nemá dostatek jodu, protože ta štítná žláza se to nějak snaží jako kompenzovat, reaguje na to a vlastně se zvětší. Jo? Nemusí to být takhle extrémní, ono to může být i méně výrazné zvětšení, ale pořád je to ten samý problém. A tohle je něco, co bylo jako velmi, velmi, velmi časté a z toho důvodu se na to zaměřovalo spousta jako lidí a výzkumu už někdy před těma 100 něco více rokama. Dlouhou dobu také bylo poměrně známo, že tyhle ty problémy mají nějaký vztah s mořem. Protože už někdy v Antece bylo popřáno, že ta struma jde léčit tím, že ten člověk začne již mořský, mořský, řasy, mořský houby. Jo, dneska už víme zvýší příjem jodu, a to samozřejmě tehdy ještě neměli tucha. Ale nějak si všimli toho, že tohle ten problém řeší. A stejně tak už nikdy na začátku 19. století, tedy tím pádem, když už se pak objevil i od nebo nějaké výluhy z těch řas, tak byly nápady, že tohle je léčba toho problému. Zároveň to, že to má něco společného s mořem, asi vysvětli, proč Česká republika měla problém. My tady moře nemáme, tím pádem v naší půdě, nejenže tady nemáme ty mořské produkty, mořské řasy a podobné věci, ale v naší půdě, ve které pěstujeme zeleninu a, a další plodiny, které jíme, tak je velmi nízký obsah jodu. To znamená, my to nesníme ani takhle. Jo. Ono v těch přímorských státech to může být trošku lepší, skrze tohle u nás ne. A z toho důvodu to tady vždycky, vždycky, vždycky byl problém. No a někdy už na začátku století se začalo jako uvažovat o tom, že by se mohl začít ten jod, který tehdy už znali, přidávat do něčeho, co lidi běžně jedí, aby se tenhle problém vyřešil. V České republice se pak konkrétně už z větší části vyřešilo někdy v roce 1947, kdy právě bylo rozhodnuto direktivně, že bude plošná jodizace soli. To znamená, že ten sol, jod prostě do té soli nasypeme a vzhledem tomu, že solí každý, a zároveň se sůl přidává i do pečiva, do síru, jo, do salamu, do všech výrobků, které si koupíte, tak ve chvíli, kdy ten jod přidáte tam, tak to, co nebylo nikde, je najednou naopak všude. To se částečně jako vyřešilo, ale malinko se to pak zase zvrhlo v 90. letech, protože už tam nebyla tak přísná regulace samozřejmě. A tím pádem to množství tam různě tak jako kolísalo, ty problémy se částečně vrátily. A finálně zhruba se to vyřešilo až v druhé polovině 90. let, kdy se stalo spoustu věcí. Jo? Ale ty dvě nejzásadnější pro diskuzi o jodu ve veganské stravě jsou dvě. Jedna je to, že se trošičku upravilo to, jak moc nebo kolik jodu v té soli má být a v jaké chemické formě, aby tam vydržel. Takže jinými slovy, spravila se ta jodizace soli, aby byla skutečně dobře udělaná. Zahájil se taky jako diskuze s výrobcema, aby do těch výrobků typu šunky, síry, salámy, pečivo přidávali spíše tu jodizovanou sůl a ne tu nedojodizovanou. Takže jsme zajistili, že v těch výrobcích to je. A zároveň se přidával jod i do krmiva pro dojnice. Jinými slovy, dostal se do mléčných výrobků. Jo. A tohle to způsobilo, že v běžné populaci už problémy s jodem v tuhle chvíli nemáme. Trošičku speciální kategorie jsou těhotné ženy. Tam bohužel v některých oblastech pořád máme vyšší podíl žen i omnivorek, který ten jako problém mají. Asi už je to tam řešitelný jenom suplementací, když ginekolog může prostě předepsat ten jod a měli by to dělat asi častěji, než to v současné chvíli dělají. Ale pro běžnou populaci to samozřejmě problém vyřešilo. Zároveň je z toho uh, poměrně patrný, kde začínal vznikat ten problém u té veganské stravy. Protože jako vegani my vyřadíme mléčné produkty, takže odpálíme první zdroj jodu. Síry, šunky, mm -mm, takže druhý zdroj jodu je taky pryč. Pečivo někdy záleží na tom, kde si ho kupujete, jestli si pečete sami a podobně a co do něj přidáváte, ale není to úplně spolehlivý zdroj. No a zároveň spousta z nás nekupuje odizvanou sůl a nějakou přírodní himalajskou a podobné věci. Takže jsme odpálili ten poslední zdroj jodu. A u dospělého to nemusí asi tolik ještě vadit, to tělo vydrží relativně déle. Bez toho jodu už ho nepotřebuje úplně nutně. Navíc třeba občas člověk sní nějakou mořskou řasu, občas sní nějaké to koupené pečivo nebo nějaký koupený výrobek, ve kterém to je. A nějakým způsobem se tím pádem udrží. Ale u těch dětí nebo u těhotných a kojících je to poměrně velký problém, protože jestli i omnivorní ženy mají s tímhle problém, tak ty veganky ten problém, pokud si na něj nedají pozor, můžou mít ještě větší. Víceméně v souladu s tím se začaly právě objevovat i poslední data. Tohle je německá studie, vyšetřovaly dospělé vegany a vidíte, že většina veganských participantů, má většina veganských účastníků té studie měla nízký obsah jodu. Jo, evidentně prostě byla podsuplementovaná, neměla tého dostatek. A to i velmi vysoký. Jo. My jsme vlastně našli něco podobného. Tohle to jsou naše české data na dětech. A zejména u těch starších dětí, u těch mladších, to asi nějak manažují ještě ty matky tím kojením nebo ničím, ale u těch starších dětí veganský hlavně, prostě ten obsah toho jodu, nebo ten příjem toho jodu byl prostě jako výrazně nižší než u těch ostatních jako účastníků. Stejně tak, když jsme měřili jod v moči, což je jedna taková jako kontrolní způsob, jak se my můžeme jako lékaři podívat na to, jestli toho jodu je dostatek to úplně 100%. Zase tam byl, nebylo to tak výrazný, protože ten test není úplně moc jako dobrý, ale byl tam výrazný trend k tomu, že prakticky na jakýmkoliv markeru který jsme si jako vybrali, tak vegani měli větší množství suspektně jako deficitních lidí nebo vysloveně deficitních lidí u těch dětí. U dospělých jsme ty data zpracovávali až teďka, ale čekáme, že to bude víceméně jako asi podobný trend. Jo, dokonce i u těch dětí jsme našli ve veganské skupině více dětí výrazně než v té masožraví, který uh, vykazovali, řekněme, nějaké jako markry toho, že už se tam může rozvíjet i problém s tou štítnou žlázou. Jo? Jsou tam takový jako sprostý odborný slova, ale prakticky to znamená, že ta štítná žláza už evidentně jako něco řeší. Jo? A řeší to víc u těch veganských dětí než neveganských. Jak z toho ven? Upozorňuji, není to neřešitelný problém. Jo? Je to prostě jenom problém, který utekl, protože z historických důvodů převážně koho nenapadlo, protože nikdo tady už deficity jodu neviděl 100 let, tak prostě se na to nemyslelo, že to může být problém. První řešení je vysypat himalajskou sůl a koupit si jodizovanou. odteď, jo? je levnější, takže ještě ušetříte a zároveň zejména pro dospělí je to prostě ten hlavní zdroj, jo? který máme a který když si člověk pak kupuje ty produkty a skutečně to jako používá, tak by mu do značné míry mohl i stačit a vlastně žádný další zdroj jako skoro nepotřebuje. Dále, doplňkově mořské řasy. Já zdůraznuju doplňkově. Víme, že někteří lidé, zejména třeba i u dětí a takhle zkouší to těma mořskými řasama jako řešit všecko. Bez té soli. Ten problém mořských řas je, že obsah jodu v nich je velmi proměnlivý. Jo, to se nedá přesně změřit. Může tam být cokoliv od nuly až po velmi, velmi vysoký čísla, kterými se pomalu zase můžete předávkovat, což je u jodu taky problém, takže zase to jako nemůže přehánět ty dávky, aby se člověk jako předspal a musí se to držet skutečně jenom na tom jako optimálním příjmu. A zároveň jód je docela jako nepřímně v těch řasách citlivý i třeba na teplnou úpravu, na přesnou úpravu, na skladování a podobné věci. Takže zkrátka jako vzít si to jako doplněk, občas si dát nějakou mořskou řezu, tak jo, fajn, v pohodě, ale uklidňovat se tím, že protože občas jim suši, tak jsem s jodem v pohodě, jako není v pohodě, zejména pokud se jedná o dítě, nebo těhotnou, nebo kojící. Jo, to jsou rizikové populace, na které musíme myslet. Stejně tak to podobně platí pro vincentku. My jsme v Čechách máme jako, jako specialitu, že kromě těch řas máme ještě tu jednu vincentku, která má velmi, velmi vysoký obsah jodu v sobě. Technicky to skutečně jde použít místo suplementu, ale problém vincentky zase je, že je tam ten obsah tak vysoký, že v podstatě byste si to museli odměřovat přesně, jo? kde byste na to chtěli spolíhat úplně a nemít žádný jiný zdroj. A zase zejména u dětí. Podchytili jsme v rámci výzkumu i předávkovaný dítě, právě protože mu rodiče velmi zodpovědně každý den dali frťa na tým Vincentky, protože si to přečetli, že to je jako dobrý. Akorát, že ono jako ten jeden, říkáme, zhruba je dávka pro dospělého. Pro toho kojence to byl několika násobek toho, co měl dostat. Jo? U dětí je to pomalu na lžičku spíš, než, než, jako na nic. Takže jako teoreticky to jde, ale vyžaduje to trošku lepší jako management toho dávkování i na váhu a podobně. A navíc té Vincentky se to rychle jako vypařuje, takže ono to není úplně na to, abyste si to skladovali v lednici prostě měsíc a oddávkovávali to, protože už po nějaké době tam prostě ten jod nebude prakticky. No a tím pádem se dostáváme k poslednímu řešení, které je vhodné pro ty velmi rizikové populace, zejména těhotné kojící ženy. Tam bych to řešila upřímně vlastně úplně stejně, jako se to doporučuje omnivorním ženám, akorát to ginekologové nedělají. Prostě si vzít ten suplement. Jo, suplementy si dají koupit mu už dneska čistě veganské nějaké, nebo pokud třeba řešíte i finanční stránku věci, když půjdete za svým ginekologem, za kterým chodíte na ty pravidelné prohlídky během celé té doby, tak ginekolog může předepsat suplement z lékárny, jo, kde je to zase přesně odměřeno na tu váhu. Uh, nevím bohužel, jaký přesně mají složení, ale to už byste se s lékárnou nebo s ním jako domluvili, aby to třeba nebylo v nových kapslích nebo něco takového. Jo? Ale jako je tam ta možnost zkrátka ten suplement získat a nebo si ho prostě koupit. Jo? takže myslet na to, pokud zejména patříte do té rizikové skupiny, ty problémy se úplně jako nevyplatí a, a zároveň je to lehce řešitelné, vlastně podobně, jako se to vyřešilo u té omnivorní populace, jen bohužel do rostlinných nápojů ten jod ještě nikdo nepřidává v tak velké míře. Jo, jsou některé značky, které mají jod v těch nápojích, ale nejsou to prostě všecky. Což je mimochodem třetí řešení, samozřejmě kontrolovat si, co si kupuju a zkusit si eventuálně koupit nějaký, který třeba ten jod tam přidává, nebo i vápník a další dělatky. Tím se dostáváme k druhému velkému možnému problému, kterému se dá předcházet, pokud ho člověk nepodceňuje a pokud o něm ví. A to jsou obecně zdravé kosti. O co nám jde? Opět už před nějakou dobou, před poměrně mnoha lety, tohle to je třeba studie z roku 2007, se objevily nějaká data, která ukazovala, že vegetariáni a zejména vegani mají vyšší riziko zlomenin kostí než omnivoři. Ne zas tak o moc, ale to riziko tam bylo patrné. A nevědělo se a vlastně se do dneška neví úplně proč. Uh, nejprve se spekulovalo o tom, že to je zkrátka nízkým příjmem vápníku, že zkrátka, jak jsme jako vyřadili uh, ty mléčné produkty, že je třeba neumíme úplně vhodně nahradit a tím pádem uh, zkrátka k, dochází k těm zlumeninám. Bohužel se od té doby objevily nějaké jako novější studie, které to trošičku komplikují, protože ani když vzali v potaz příjem vápníku, tak ten rozdíl úplně nezmizel. Jo? To znamená, musí tam být ještě nějaký jako faktor zatím. Tohle je ta nejnovější, která právě jako ukazovala velmi jednoznačně, že vegani, to je jako ten poslední dárek. Vždycky vidíte, čím víc je ten tyčka s těma packama jako vlevo, z vašeho pohledu vpravo, tak tím větší je tam to riziko. Jo? A vidíte, každý řádek je jedna ta dietní skupina, jedno jsou masožravci, pak jsou jako pescetariáni, vegetariáni, vegani. A vidíte, že vegani mají evidentně vyšší riziko než ty ostatní skupiny. Prostě, jo? A celkem jednoznačně. A to jak celkově ty zlomeniny, tak i třeba zlomeniny stehna, a nohy, které jsou zejména nepříjemné, protože zlomit si stehno není sranda. Jo? To se vám nestane tím, že upadnete, jako zakopnete a upadnete na chodníku. To už vyžaduje to, že to stehno má třeba opravdu rozvinutou jako řídnutí kostí nebo něco takového, nebo jste museli vyvádět něco úplně šíleného, aby se to stalo. Takže tohle je jako poměrně nepříjemný nález. Takhle podrobně bohužel ty data jako rozpitvávala na dostatečném vzorku zatím jenom tahle studie, která vyšla někdy v roku 2020 protože oni těch dat mají poměrně dost i na ty vegany. Čekáme na nějaké další potvrzení, bude potřeba celý ten trend i trošičku lépe proskoumat, hlavně najít důvodnění toho, proč se tohle to děje, protože to může být vápník, můžou to být bílkoviny, může to být vitamin D, můžou to být rozdíly i ve fyzické aktivitě a podobně. A my prostě v tuhle chvíli nevíme. Ale víme velmi solidně, že zkrátka tam asi problém být může. Uh, další jo, argument pro to, vegani mají zase mírně nižší kostní hustotu, jo, to znamená, ty kosti asi jsou slabší objektivně z nějakého důvodu. A tohle to je ještě naše metaanalýze, to jsme my dělali s kolegy z Německa, a zase vyšlo to tam, že z těch tří studií velkých, velikánských, které jako existují na ty, na ty fraktury, jsou studie opravdu jako třeba na tisíci lidech, tak zase tam to riziko prostě mírně vyšší bylo. Nikdo to neumí vysvětlit úplně plně, byť teorií máme spoustu. Mimochodem, jedna z teorií je i ten jod, protože to taky může souviset s metabolismem a podobně. Ale už teďka, co se s tím dá dělat, je minimálně se zasoustředit na ty dva faktory dietní, který víme, že k těm kostem mají vztah a víme, že u té veganské stravy prostě mohou být problém. A to je vápník a vitamin D. A skoro bych řekla zejména vápník, protože i z našich dat víme, že na vitaminu D už jsou čistí vegani poměrně pečliví. Z předběžné analýzy, která ještě není publikovaná, ale z toho, co jsem zatím viděla, se zdá, že čeští vegani mají vyšší hladiny vitamínu D než čeští omnivoři. Právě asi proto, že jako suplementujeme velmi, velmi zodpovědně, možná až, až skoro víc, než musíme, ale i tak je jako dobrý na to myslet. No a je k tomu dobrý přiřadit ten vápník. Já sama už jsem veganka asi zhruba 10, 11 let, tak nějak. A pamatuju si ještě ve svých začátcích, že se o vápníku sice občas mluvilo, ale mluvilo se o něm tak, že to vlastně není problém. Teď vápník je úplně všude a to jsou sezamové semínka, mandle a tady a tamhle a bílý fazole. A na světě existuje spousta národů, který taky nejedějí mlíko a taky jsou v pohodě a mají méně zlomení než my. A tedy, a jo. A víceméně ten problém se sice jako diskutoval, ale do značné míry byl v rámci i těch doporučení a v rámci té komunity poměrně bagatelizován. Že to vlastně vůbec jakoby nevadí. Ten problém je v tom, že když se teďka podíváme na ty data, tak ono to asi prostě vadí. A i předběžně my tušíme, že skutečně, byť nemáme ještě plně zanalizované ty dietní data, co máme k dispozici, tak tušíme, že asi s tím vápníkem, s tím příjmem tam problém prostě bude. Když se na to nedává pozor. Jo? Ne, že by to bylo neřešitelné. Uh, proč to je a proč třeba ty jiné kultury s tím problém nemají? když A kde byl vlastně celkový problém se všemi těmi různými jako doporučeními, proč to jako, nemusíme řešit, jelikož je to všude? První byla ta, uh, řekněme, tradice. Jo. Ona je pravda, že většina světa vlastně mléko a mléčné produkty nejí, protože je nevytráví. Týká se to hlavně, zejména azijských zemí, které uh, mléčné produkty jako v té kuchyni se nevyskytují téměř vůbec. Problém je v tom, že se tam vyskytuje spousta, spousta jiných druhů zeleniny, které my tady nejíme a tam jsou běžnou součástí jídelníčku a které s tím vápníkem pomáhají. Jo? Schválně tohle je jenom ukázka, to asi není jako ani celý seznam, ale zkuste si schválně říct, týká se to hlavně té horní části, kolik jako druhů z těho listí vy znáte vůbec nebo kolik jíte pravidelně. Jo? V České republice tak bok choy, pak choy se objevuje jako v supermarketech, to si člověk koupí, a myslím si, že většina, a ještě tak čínský zelí, jo? a myslím si, že tam většina lidí jako z České republice tak skončí. Jo? takže tohle je jeden z těch důvodů, proč oni s tím nemusí mít problém a my s tím skutečně problém mít můžeme, když to nenahradíme. Další problém je, že spousta těch srovnávání a těch jako doporučení o tom, že mandle jsou v pohodě a sezamy v pohodě a tak, trošičku ignorovala rozdíly ve vstřebatelnosti těch zdrojů. Mléko, když to vezmeme jako základ, protože to je to, co jsme jedli předtím a čeho se snažíme zbavit a co se snažíme nahradit těma jinýma potravinama, tak mléko má vstřebatelnost asi 40% toho vápníku, jo? což je taková jako velmi pěkná hodnota. Podobnou hodnotu má třeba tofu, podobnou hodnotu mají asi fortifikovaný rostlinný nápoje. Když se podíváme na mandle nebo sezam, tak tam se ta vstřebatelnost ani nepohybuje o trochu níž. To je v jednotkách procent, jo? třeba 5%. To znamená, on je tam sice velmi vysoký obsah, ale reálně z toho obsahu se vám třeba velmi malá část. Jo? Takže to zase taková sláva není. Trošku lepší jsou na tom právě některé typy tý tmavé zeleniny, typu kapusty, brokolice a podobně, ne všechny. Ale tam ta střebatelnost naopak může být vyšší než mléko, třeba 60%, ale zase tam trochu nižší obsah. Jo? Takže ono to jako ani v jednom směru není úplně jednoduché a člověk to musí brát trošičku v potaz. Ten, to nové doporučení, které bylo publikované asi dva roky zpátky, a publikovali ho výzkumníci z Německa, tak bylo super v tom, že to bylo úplně první doporučení, kde jsem viděla, že si někdo dal tu práci a skutečně spočítal realistické zdroje rostlinného vápníku s ohledem na obsah a s ohledem na vstřebatelnost. Tohle z co vidíte vypsaný, tak jsou ekvivalenty těch dvou hrnků mléka, co se říkají tak jako běžný doporučení, co bych jako měla tak jako zhruba sníst na pokrytí. Vápníku, jo. To znamená, vidíte, že tam je obohacené rostlné mléko, jsou prostě dva hrnky. Jo. To je úplně srovnatelné, pokud je toto obohacené. Takže dávat si pozor, kupovat si to správný. Můžou tam být některé minerální vody, ale musí to být minerální voda bohatá na vápník, to znamená ta, která má aspoň 300 mg vápníku. Najdete to na obale těch minerálek, můžete si dát bojovku při příštím nákupu, jestli nějakou ve svém lokálním supermarketu jako najdete. Myslím si, že v Čechách je až tak moc není, ale, ale třeba budete mít štěstí. Pak je tam to tofu, které je vyrobeno, ale zase s těmi vápenatými solemi. To znamená, ne všecko tofu. Jenom to tofu, co je srážený s vápníkem, což zase nejsou na českém trhu všechny značky. No a pak je tam teda bok choy, brokolice, nějaká větší porce kapusty a už docela solidní porce bílých fazolí. Jo? Ale tohle to, to jsou dva hrnky. A nějaké takovéhle potraviny uh, by jsme měli jíst co možná jako nejvíce. Doplňkově k ním se dají sníst další potraviny, kterými si můžeme kompenzovat to, že třeba půl kila bílých fazolí prostě nesníme. A můžeme si je trošičku jako doplnit. Ale vidíte, že ty čísla už se pohybují někde úplně jinde. Jo? 200 gramů mandlí. Já mám mandle ráda, jo? ale 200 gramů. To už je docela solidní hrstička. Jo? Kilo a půl špenátu. jo, Zase špenát je fajn, já ho mám ráda, ale kilo a půl to asi jako prostě nedám a doplňkově nějaká ružičková kapusta, zelí květák, kedlubna, jo. Jako zase, jo, nemusíte si to vizualizovat tak, že každý den musíte snít 600 gramů kedlubny, jo. Spíš prostě tak, že třeba si dáte to tofu a k tomu si dáte kus kedlubny a kus něčeho, jo, během dne. Takže jde o to ty zdroje jakoby míchat, jo, ale je fajn mít nějak jako vizualizováno, kde se ty čísla reálně pohybují. A proč je třeba právě tak důležitý kupovat správný tofu? Proč je tak důležitý dbát na to, aby rostlný nápoj, který si kupuju, byl ten fortifikovaný a nebyl to ten bez toho? Jenom pro představu, jo, soja obsahuje jako nějaké vápníky sama, ale u neobohaceného sojového mlíka byste museli vypít skoro 8 litrů, abyste nahradili 2 litry. Jo, to. A to je ten rozdíl mezi fortifikovaným a nefortifikovaným nápojem. Ten fortifikovaný nápoj, nebo nefortifikovaný nápoj, má bez toho vápníku, je z výživového pohledu prakticky voda. Jo? Takže to není, jako je to dobrý, já některý z nich taky mám ráda, ale nespolíhat na to, že, že si to tím nahradíte. Podobně, pokud si děláte domácí mléka, jo? zase. Domácí mléko je strašně super věc, já je taky mám ráda, člověk si tam namíchá, co tam má rád, co mu chutná, ale faktem je, že z výživového hlediska je velmi otazníkový, kolik toho tam vlastně vypijete na těch živinách, když to uděláte bez těch přídavků. Takže na vápník si jeho brát v pozor, brát ho vážně, nebagatelizovat si to tím, že jako prostě to spousta lidí to zvládá, naučit se opravdu aktivně jíst ty potraviny, které toho vápníku mají dostatek. A ještě jedna vlastně takový jako tříček pro Českou republiku. Naučit se pít nefiltrovanou vodu z kohoutku. Říkám nefiltrovanou, protože když tam máte, lejete přes ty filtrační konvice, tak ten vápník zůstane v těch filtračních konvicích a jste tam, kde jste byli. Ale zejména pokud ve své oblasti máte tvrdou vodu, tak sice pračka to nemá ráda, ale vy se můžete radovat, protože tvrdá voda znamená, že ta voda obsahuje hodně vápníku. A udává se, že až polovinu toho příjmu jste schopný vypít na té kohoutkové vodě, pokud to má vyšší obsah vápníku. Jo. Takže jako doplňkový zdroj je to fajn, ale zase nespolihál bych na to, že piju kohoutkovou vodu a tak jsem v pohodě. Jo. Takhle úplně jako ne ale je to, je to, další, další jako trik. A ještě jedno malé praktické jako upozornění, protože chápu, že v dnešní době spoustu těch doporučení, zejména pro veganskou stravu, si čteme třeba ze zahraničních zdrojů, zahraničních knížek, blogů a tak. Ale ta situace, zejména třeba v Americe, je úplně jiná, než jako v České republice a v Evropě. Některé státy jako obohacují o různé vitamíny a minerály, ty produkty na o dost větší míře, než to děláme my tady. Takže se tam můžete sice dočíst, že to je v cereálích, že to je v džusech, ale ono to bude v těch obohacených cereálích a obohacených džusech, který tam jsou třeba běžný, ale u nás to zase až tak běžný není. Jo? Takže člověk si musí dávat trošičku jako pozor na to, odkud ty informace bere a jestli skutečně jako ten zdroj a ta informace platí i v České republice. U vitamínu D, ať stihneme ještě i otázky, je to úplně jednoduchá situace. Tam se zkrátka doporučuje si šáhnout do svědomí. Pokud přes léto trávím hodně času venku, tak nemusím přes léto a jaro, možná začátek jara jako brát nutně, ale přes zimu bych ho u veganské stravy brala. Je to daný tím, že běžný omnivor pokutí ryby a pokutí mléčné produkty a vejce, tak ve chvíli, kdy je přes léto venku, tak má nějaký zásoby, ty si trošičku jako doplňuje těma potravinama a tím pádem asi přežije tu zimu. Ve chvíli, kdy my ale nejíme ty doplňkové zdroje, což nejíme, tak už to v té zimě je slabší. Takže tam bych jako neriskovala, ale jak říkám, my naštěstí z těch dat víme, že to v současné veganské populaci asi není úplně ten největší problém a že jsme na tohle poměrně jako zodpovědní a, a Poslední ještě, v jsem slíbila, že ještě dám nějaký prostor na případné otázky, tak jenom v rychlosti okomentuju problematiku růstu dětí a dám vám nějaké jako typy, kam dál třeba pro informace, pro další detaily o těch dalších nutrientech, anebo třeba právě i o té výživě dětí. O co víceméně méně jde, tohle jsou výsledky studie někde z roku 88, 87, která byla první, jež popisovala nějaké jako rozdíly v růstu mezi omnivorním, vegetariánským, veganským dítětem. Osobně, jestli jste někdy slyšeli, že veganské dítě roste pomaly nebo méně, nebo má takový ten růst, že neroste a pak povyroste nebo tak, tak si troufám říct, že to jde z téhle studie pořád, jo? protože ona žádná moc další od té doby udělaná nebyla až do poslední doby, ale přesto se to tak nějak jako opakuje v učebnicích výživových a tak, takže si myslím, že ten zdroj je tady. A ona neměla moc data, ale popsala, že teda skutečně veganské děti tam měly nějaké rozdíly jako v příjmech některých nutrientů. Všimněte si, že jsou to skoro ty samé nutrienty, o kterých mluvíme dneska. Jo? Energie, vápník, vitamin D, vitamin B12. No v podstatě v tom výzkumu se už 20-30 let točí pořád ty samé problémy. Na nic dalšího jsme nepřišli, což je ale vlastně dobrá zpráva, jo? že se nic dalšího neobjevilo a že jsou to skutečně jenom tyhle věci. Ten uh, další data, který máme o růstu veganských dětí, protože samozřejmě jako to, kdyby to dítě rostlo nějak výrazně pomaleji, může být příznak nějaké nedostatečnosti, takže nás to samozřejmě jako zajímá, jestli to tak jako je nebo není. Ideální případ, jak to zjistit, by bylo dlouhodobé sledování, což je to, o co se teďka jako pokoušíme, ale bohužel dlouhodobé sledování má tu nevýhodu, že musí trvat dlouho. Takže, jak si když jsme ty děti nabrali před dvouma rokama, tak my to prostě nebudeme vědět jako teď, jo, ještě. A ani to jako technicky nejde. Naši kolegové v Německu to zkusili, alespoň na větším vzorku nějak průřezově. Dobrá zpráva je, že naprosto, naprosto drtivá dětí, které v tom Německu vyšetřili, tak rostla úplně podle tabulek. Jo, to znamená, ten problém tam není jako plošnej. Ale je pravdou, že tam bylo malý procento dětí, jo? byly to třeba 2%, 2-3% a to u malého vzorku, takže ono v reálu to může být ještě méně než 2-3%, ale rostly trošku méně, než měly růst jo? a byly jako, jako hubenější. My jsme to v České republice podchytili asi u, myslím teď, abych nekecala, že to nevím z hlavy, ale jako jednotky případů, dejme tomu 3-4, že tam byl nějaký problém. Dobrou zprávou je, že prakticky pokaždý, když se tam tenhle problém s růstem objevil, tak byla poměrně patrná příčina, kdy ty rodiče většinou nezvládali výživu toho dítěte. Typicky to byly děti, které evidentně neměli příkrmy v době, kdy ty příkrmy už měly dostat a rodiče nezvládli ten přechod z kojení na ten příkrm. Ono prostě, kojení je super, jo? určitě kojit, to je dobrý, ale bohužel v nějakém věku toho dítěte to kojení přestává stačit. A veganská strava je v tomhle trošičku proti nám, protože má kytky mají prostě méně energie než živočišní potraviny. Takže se člověk musí naučit je upravovat, musí se naučit to správně zavádět, správně to dítě učit na ty typy potravin, který má jíst. A začít s tím skutečně jakoby brzo. Uh, vlastně téměř všechny děti, kterými jsme našli, měli problém. Tak Rodiče zastávali názor, že to dítě si samo až bude chtít ty potraviny. Řeknu to takhle a bohužel musíme na základě těch říct, že si dítě zjevně neřekne. Jo, takže dát si na ty příkrmy pozor. Je to docela těžká problematika i proto, že upřímně ani pro omnivorní rodiče v českém jazyce neexistují úplně dobrý odborný materiály, jak ty příkrmy správně řešit. A my jsme samozřejmě ještě o řád komplikovanější. Ale není to neřešitelný. A teďka vám řeknu nějaké typy, kam se obrátit na to, aby to dítě zkrátka mělo už od toho nejnižšího věku všechno, co potřebuje. První doporučení, které se teda netýká tak moc dětí, jako spíš nás dospělých, tak je Giesen Vegan Food Pyramid. Jo, to je prostě veganská potravinová pyramida od výzkumníků z Giesenu, který se právě v Německu zabývají veganskou stravou. Jsou to právě oni, kdo třeba dělali tu studii těch německých veganských dětí a tak. A zkusili sestavit poměrně podrobné doporučení na vyvážené složení veganské stravy. Je to dostupný teda bohužel jenom v angličtině anebo v němčině, ale dneska v době jako AI překladačů a podobně už by to snad nemusel být takový problém, jako to býval před lety. A víceméně to, co oni udělali, ta pyramida, udělali tam i velmi podrobný výpis toho, jak přesně má ten jídelníček být složený, kolik porcí čeho má člověk brát, co je doporučený nebo není doporučený suplement. Je to pár let starý, dneska by se možná někteří si dělali jinak, ale víceméně to pořád sedí a je tam i nějaký ukázkový jídelníček uvedený přímo v tom článku. Takže si můžete udělat nějakou představu o tom, jak oni jako myslí, že by ta strava měla vypadat. Český typ, a to zejména pro případ, že byste jednali se svým pediatrem, pokud někdo máte nebo plánujete děti a chcete je vést na veganské stravě. Tak my jsme, pravda, už před pár lety, ale pořád je to relativně aktuální, vydali dva české články do pediatrických časopisů. V těch článcích kolega uh, popsal poměrně detailně jak to kojení a zavádění příkrmu, tak uh, tedy tu další výživu. Jsou tam popsané i doporučené krevní testy pro ty děti, jaké by měly být provedeny, jak provést tu diagnostiku a tak. Pro lajka je to asi trošičku jako moc, jo, ten text, ale je to fajn, že když budete jednat s tím pediatrem a on třeba bude nějak jako skeptičtější, nebo si s tím nebude úplně vědět rady a nebude vědět, co má jako dělat, tak mu můžete donést tyhle ty dva články z českého pediatrického odborného časopisu a ukázat mu je a s nimi se o tom bavit. Jo, neříkám, že to stoprocentně pomůže, ale víme z praxe, že i kolegové pediatři z to chválí, že to fakt jako třeba četli, že to jako vědí jo, a, a snaží se podle toho dělat. Jediný upozornění je, že ten článek je skutečně pár let starý a některé věci už bychom tam možná dneska psali jako jinak malinko, ale víceméně to sedí a, a je to pořád použitelný. Jo, takže, jak říkám, vidíte, že jsou tam vypsané i ty rizikové nutrienty, co přesně si nechat vyšetřit. To je do nějaké míry použitelný i pro dospělého, mimochodem. Jo, jaké testy jsou doporučené a jaké testy jsou dobré? A poslední doporučení pro rodiče, a už bude prostor na dotazy. Tak je tenhle stá publikace. Je to zase britská publikace uh, Eating well vegan infants and under fives. Dá se stáhnout v pdf a udělá uh, to myslím právě organizace Eating well. A je to velmi velmi podrobný návod. Jakým způsobem stravovat malého vegana od narození až do předkonce předškolního věku? A když říkám podrobný, tak jsou tam rozebraný ty příkrmy, jak to zavádět, jaký potraviny, jak ty potraviny upravovat postupně, aby to dítě se na ně učilo vlastně. Jo? Jakým způsobem složit ten jídelníček, na co si dát pozor, jsou tam ukázkový jídelníčky, ukázkové recepty. A upřímně myslím si, že to je fakt jako jedna z nejlepších publikací obecně, co jsem na problematiku příkrmu nějakým způsobem viděla a už je dělala pro vegany. Jo? Takže je to přímo na ty jako potřeby. Už doporučovala jsem ji dokonce i jako neveganským kamarádkám, když se mě na to ptali, nebo tak, ať se tam jako inspirují a že jim to fakt jako pomůže. Takže tohle to doporučuju a zase říkám, je to sice jenom v angličtině, ale dneska v době různých překladačů a podobně už si s tím asi člověk jako poradí a nic lepšího zatím nemáme. To je ode mě všecko takhle a ještě můžeme nechat pár minut na dotazy, aniž bychom protáhli. Dobrý den, díky za, za, tady tuhle přednášku. Já bych se chtěl zeptat, jaké je vaše doporučení vzhledem k tomu solení, jakožto super zdroj jodu, ale zase musíme vzít v potaz nějaké tady rizika hypertenze a podobně, což určitě jako v populaci je čím dál větší a větší. Jo, určitě. To je strašně super otázka, protože ano, jo, asi jste slyšeli a, a, je to docela známý a ještě o tom asi v dohodný době uslyšíte. Sůl, my jsme, nebo před těma XX si vybrali ten jod a sůl, protože to vypadalo jako skvělý nápad, protože solil každý trošku a tím pádem a to bylo, zároveň to byla levná potravina, že jo, to stojí pár korun, takže se to mohlo rychle dostat do populace. V dnešní době my skutečně víme, že nadměrné solení je spojeno s vyšším rizikem srdečních onemocnění. To znamená, my potřebujeme solit, tělo nějakou sůl potřebujeme, ale nepotřebujeme solit tak moc. Což samozřejmě a tím pádem se jako vytváří nějaký tlak na snižování obsahu soli, ať už v produktech, tak právě třeba v jídla a tak. Jo. Což intuitivně vypadá, že jde poněkud proti doporučení používejte sůl jako svůj zdroj jodu. Řeší se to na mnoha úrovních, ale není to zas až tak krizový řešení. Nebo není to zase až takový problém, jak to na první stranu vypadá. My víme, že v České republice jíme dva až třikrát více soli, než je doporučení. Jo. Doporučuje se 5 gramů za den a průměrná žena sní asi 10 až 11 a průměrný chlap asi 14 až 15 gramů soli. Ta otázka klíčová, a která nám ukazuje, proč to není takový problém, je, odkud ta sůl je. Protože většina lidí si to představuje, že my si jako hodně přisolujeme. Ale to není ten problém. 70% solide z hotových produktů. Síry, salámy v běžné populaci především. Pak jsou tam různý instantní pokrmy. Taky bývají jako poměrně problém pečivo, zejména některé. Jo? Zase není to úplně veganský problém, ale takový ty různý ochucený anglický housky a podobně sírový, tak to je jako opravdu jako velmi, velmi vysoká hodnota. Takže víceméně jako když člověk jako nejí tyhle ty věci tak moc, jí hlavně z ty primární suroviny a do toho si přisoluje tak si ten problém jako téměř nevyrobí. Jo, pokud se nenaučí si to jako jídlo přesolit, zároveň tady tím pádem doporučení je: uh, solit s mírou uh, svoje pokrmy, když vaříte, vždycky solit až na konec, Jo, to znamená nepřisypávat v průběhu, protože ono chvilku trvá, než se rozvine chuť toho jídla. A vy, když jako ochutnáte tu omáčku sotva nebo polívku, sotva jste tam tu zeleninu naházeli, tak ona samozřejmě nebude slaná, jo? nebude vám to chutnat, ale když to necháte provařit a pak už skutečně jenom dosolíte to, co potřebujete, aby to chutnalo, tak té soli bude méně. A druhá věc je, že když si kupujete nějaké výrobky, jak říkám, většina těch výrobků, co zdroje soli, jsou živočišní, jo? ale už i v Čechách se objevují klobásky, nebo máme jako různé vege klobásky, vege burgery, taky v nich je sůl, tak je fajn se podívat na druhou stranu toho obalu, kde je množství soli napsaný a zkusit si vybrat ten, který má prostě méně. Jo? Nebo třeba ty slanější jíst opravdu jako výjimečně. Takže tohle je to doporučení, že vlastně, a když se snižuje obsah soli, tak cílíme na produkty víc než na to dosolování tou jodizovanou solí, kterou si koupíte domů. Tam ten problém jako nebude. Takže tak. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat ohledně tady, tady. vitaminu B12. Aha. V případě vyšetření vitamínu B12 je potřeba vyšetřovat vitamin B12 nebo aktivní vitamin B12 případně oboje, a v případě suplementace vitamínem B12 nemůže ta suplementace ovlivnit výsledky něčeho jiného nebo naopak suplementace. Něčím jiným ovlivnit výsledky vitamínu B12? Děkuji. Jo, super. Začnu tu druhou otázku a pak tu první, protože ta první je komplikovanější. Nevím o tom, že by nějaká suplementace ovlivnila měření vysloveně B12. V životě jsem to v literatuře neviděla, neviděla jsem to v životě, že by se to řešilo někde v učebnicích nebo v návodech, takže to si myslím ne. Může hypoteticky vysoký příjem kyseliny listový? Ovlivnit některé právě ty výsledky na těch krvinkách, které by se ukázaly u deficitu B12. Takže tyhle dva vitamíny spolu souvisejí, ale neovlivní vám to přímo měření té B12, což vám jako stačí. K tomu měření, tak těch možností je vlastně několik a jsou různě dobrý. Taková jako nejvíc bazální možnost, tak je vyšetření skutečně kobalaminu, Jo? To je jako prostě ten vitamin B12. To je nejlevnější test, který je spolehlivě dostupný úplně všude. Jo? Takže ten by neměl být problém změřit, ale doporučuji ho měřit v tom případě kobalamin plus takzvaný homocystein, což je jako jiná věc v krvi, která se může zvedat, když máte nedostatku vitaminu B12. A optimálně bych k tomu měl jít ten folát, ale to už je taková jako vyšší divčí. Takže kobalamin ho plus homocystein je nejjednodušší, nejdostupnější a nejlevnější test. Ve chvíli, kdy bude kobalamin zdát se nižší a zejména pokud bude jako trochu nižší kobalamin a zároveň vyšší homocystein, než jako, nebo vám to ten doktor řekne takhle, nebo když si děláte samotesty, vím, že někdo si dělá ty testy samotný, jo, tak když uvidíte, že ten homocystein je zvednutý a kobalamin jde nějak jako k té spodní hranici, tak v tu chvíli je to podezření na deficit. Ale zároveň je pravda, že ten kobalamin není nejlepší test. Jo? Je to test, který se používal, když prostě nic jiného nebylo, tak jako OK, změříme kobalamin. Aktivní B12 je lepší. Jednoznačně lepší. Pokud máte aktivní B12 k dispozici, tak měřit aktivní B12. Jo? Myslím si, že před těma deseti rokama aktivní B12 nebyla dostupná úplně ve všech laboratořích ale v současné chvíli už snad si myslím, že je, jo? nebo minimálně v drtivé většině, takže ten, to původní řešení kobalamin homocystein, co jsme jako dělávali, tak už dneska není tak jako aktuální a v tu chvíli aktivní B12, tam to uvidíte. Pro fajn šmekry, který by měli k dispozici nějakou hypervybavenou laboratoř, a v České republice jich bohužel moc není, pokud vím ještě, tak úplně nejlepší test na vitamin B12 je takzvaný MMA, metylmalonová kyselina. Ta se měří teda z moči. A ta je, se říká i jako dle zahraniční literatury, že ta je nejpřesnější. Ale bohužel i my jsme měli v rámci výzkumu problém, že jsme museli naší fakultní laborku to naučit měřit, protože v Čechách se to z nějakého důvodu nedělá. Jo, že to tady asi nebyl problém. A nejsem si jistá, jestli tím pádem se ženete kdekoliv jinde nebo v nějakých jako běžných laboratořích. Ale aktivní B12, jo, takže doporučuju tu. A to mi připomíná ještě jedno upozornění k vápníku, který jsem zapomněla říct a je to docela častý. Vápník se nedá změřit z krve. Jo, pozor, oni vám tam sice vápník měří, ale když máte nízký vápník v krvi, tak už se většinou válíte někde na jipu. Jo? Takže to není kvůli tomu na kontrolu příjmu dobrý. Jo? příjem vápníku dostatečný jde z krve trochu vykoukat, ale velmi, velmi špatně, i když máte k dispozici celou laboratoř a jste lékař, který tomu rozumí. Takže žádný test na dostatečný příjem vápníku, spolehlivý test na dostatečný příjem vápníku, neexistuje a je to další argument pro to, si na to dát prostě pozor a naučit se jíst ty potraviny. Jo? Takže to je jenom takhle. O, děkuju. Jenom jsem se chtěla zeptat, co ty B12-kové injekce. Uh -huh. uh, jo, jasně. B12 se dá podávat i v injekcích. Bylo to vytvořeno hlavně pro pacienty, kteří mají poruchu vstřebávání B12. -ky. Tam jiná cesta není, protože prostě, když to nejde přes trávicí trakt, tak to musí jedině rovnou do krve. Nevýhoda pro vegana je, že já mám pocit, že oni mají nějakou živočišnou složku v sobě. Nejsem si tím stoprocentně jistá, to složení jsem úplně vlastně nevkoumala. Nebo jestli tady, když jsem to naposledy řešila, tak tam byla živočišná složka. Takže jestli se na trhu neobjevily nějaké nové, nebo prostě jestli to nějak nedoupravili, tak tohle to asi pro většinu z nás bude překážkou. Jo? Samozřejmě pak můžeme řešit etické otázky, jestli kdyby si člověk jednou za půl roku dal tu injekci, pokud to pro ně absolutně jinak není zvladatelné, tak jestli by to vlastně nebylo lepší, než aby přestal být vegan ten půl roku. A možná v nějakém jako celkovém souštu asi ano, ale myslím si, že pro většinu z nás to asi nebude cesta. Na druhou stranu, když tak, můžete skonzultovat s lékárnou, nebo tak, jako co je přesně, farmaceut by měl vědět, jaký jsou na trhu, ale pokud vím, tak nejsou prostě veganský. No, bohužel. Dobrý den. Já by som sa co spýtať, čo v prípade, no. to som v predu, yeah, yeah. <laughs> Čo v prípade, keď už človek má osteopeniu a má například napríklad od dětstva, mm. že ako s tým narábať? Že keď oh. neskôr až se stal veganom a že či no, to vieme aj nějak zlepšiť tú denzitu kosti? Mm. A podobně. Mm. Ďakujem. Jasně, asi ještě pečlivě zadržovat i doporučení včetně třeba vhodného pohybu, ale to předpokládám, jestli to řešíte, tak asi řešíte se svým ošetřujícím lékařem, co se má dělat. Samozřejmě dá se technicky přistoupit i k suplementaci, kdybyste měla jako pocit, že to jinak jako opravdu nejde, ale doporučila bych to prostě konzultovat s tím ošetřujícím lékařem nebo s nutričním terapeutem, ještě možná nějak jako si vyladit ten jídelníček, že opravdu bude jako dobrý a soustředit se na všechny ty doporučení, co vám říkali. Jo? Ale asi nedovedu takhle z fleku říct víc, aniž bych věděla další detaily. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat. Či jde mi jednodušší v dnešní době motivovat lidi spíše k reduktariánství, tady, jo. k reduktariánství než čistě k veganství? Jak by takový reduktarián měl k té výživě nebo k té suplementaci vlastně přistupovat? Jestli se to dá nějak hmm. obecně říci, protože mě trošku děsí, no, okay. že někoho přesvědčím k reduktariánství a pak budu zodpovědná za deficit. No jasně, rozumím. No. Uh, to je hrozně hezká otázka, na kterou se skoro nedá odpovědět plošně, protože to samozřejmě záleží, jak moc redukuje. Jo. Jestli zredukuje. Uh, maso z toho, že ho jedl dvakrát denně na to, že ho bude jíst o víkendu, tak to nemusí brát Tam jako prostě si žádný deficit jako nevyrobí a nikdy by se na hlavu postalo. Ono naštěstí ten příjem, který je dostatečný třeba na tu B12, je fakt jako poměrně malý, takže i to maso jednou týdně třeba, nebo možná i jednou za dva týdny, zvlášť jestli k tomu jí ještě nějaký jiný živočišní produkty, tak by měl být dostatečný ten problém asi nastane u člověka, který je reduktarián s telem, že jí vegansky a jednou za měsíc má maso, tak to už bude asi málo. Jo? Ale nedá se to tím pádem střelit takhle jako úplně přesně, protože samozřejmě ty reduktariáni redukují různé ty typy živočišných produktů v různý míře a pak se nedá úplně jako plošně propočítat, kolik toho je ještě dost a kolik málo. Jo? A... Tím pádem, ale jako vegetariáni, třeba český, tak jako vypadají ještě relativně v pohodě, dokonce i děti, i bez, bez suplementace asi. Takže jako ten aspoň nějaký příjem, pokud je pravidelný, tak by asi měl být zajištěno. Ale jako je, je to těžký, asi je to opravdu na to se jenom podívat, jak často jí, co, podívat se, kolik toho tam je a jestli to v součtu vychází. No. To jiná cesta není, bohužel. No. Ale chápu, je to vlastně dobrá otázka, protože samozřejmě to reduktarianství je jako trend, kterým jde třeba i ten aktivismus pochopitelných důvodů, ale myslím si, že většina reduktora jen co běhá, tak asi to úplně řešit nemusí. No. Tak děkuji za přednášku. Já bych se chtěl zeptat, pokud se člověk rozhodne pro suplementaci, jestli jsou nějaký nutrienty, který není dobrý suplementovat na ráz. Konkrétně třeba vápník magnézium. Vím, že se řeší akorát vápníka magnézium hodně, takže to, ale jako zase na druhou stranu, jako, já si, já řeknu, já si myslím, že běžný člověk, pokud nesportuje a nemá nějaký speciální nároky, tak a nějak si rozumně se stají ten jídelníček, aspoň trochu, tak v podstatě potřebuje akorát ten vitamin B12 a, a vitamin D přes zimu. Jo. A nic dalšího my dospělým ani jako nedoporučujeme, do ničeho je netlačíme. Jo, takže pak je spíš na zvážení, jaký další suplementy potřebujete a jaký další by se vám tím pádem mohly plést, protože s těma dvěma se toho moc neplete. Jo, a to je ten základ, no. Ale jako nemyslím, že by tam měl nějak jako běžně nastat jako výrazný problém. Spíš si jako myslím, že lidi berou suplementy i v případech, kdy to nepotřebují, což je jako, jako spíš zbytečný problém, ale, ale asi tak za mě, no. Dobrý den, uh, já jsem kdysi četla nějakou studii, ve které byly měřeny hodnoty i ženám z různých regionů, pro které je typická nějaká míra podvýživy. A z nich vyplývalo, nebo z ní vyplývalo, že složení mateřského mléka je vždycky úplně stejné, bez ohledu na to, co ta žena jí nebo ne. A tak jsem se v návaznosti na to chtěla zeptat, jestli teda opravdu je nutné suplementovat i úplně malé mimina v době, kdy jsou plně kojená a kdy ještě jim to kojení teda jako je stačí a nejsou zavedeny nějaké příkrmy. Uh, ano a ne. Uh, tu studii jsem nečetla, takže takhle jako nebudu to komentovat konkrétně ve vztahu k téhle studii, protože uh, když to nevidím, tak nevím, co mám komentovat. Vůbec nerovně jo, jsou data na to, že i třeba mateřské mléko mezi vegankami, vegetariankami, omnivorkami se neliší nějak zásadně. Trochu se liší složení tuku, logicky jíme jiný tuky, ale je tam jedno jako by ale... Platí to samozřejmě v případě, že ta matka má dostatek toho nutrientu. Jo. Ve chvíli, kdy matka nemá vitamin B12, tak ten vitamin B12 v tom mléce prostě být nemůže. On není, kdyby se tam vzal, protože ta matka je ten jediný zdroj. Jo. To samý ten jod, to samý vitamin D, to samý cokoliv dalšího. Takže z toho důvodu právě musí v tu chvíli ta matka dbát na to, aby měla dost. Pak je otázka, pokud to ta matka dělá, jestli je nutný jako dávat ještě něco i tomu dítěti. My, bohužel, nároveň to jako nejsou jako dostateční data na tyhle situace, aby jsme mohli to doporučení dát úplně stoprocentně. To, co my vidíme, z toho mála, co víme, tak... Uh, asi když ta matka je dost pečlivá, tak to mateřský mlíko stačí, ale na druhou stranu je otázkou, jestli to riskovat ve chvíli, kdy jde jenom o to, jestli mu dáte jako dvě kapičky do pusy. Jo. Jo, a žádný další riziko tam není. Takže jako já osobně, kdybych měla dítě v tuhle chvíli, tak mu asi nějakou rozumnou dávku třeba té B12 dávám i během toho kojení. Jenom pro můj klid, že kvůli tomu, že já budu lempl na braní suplementů, tak ono nebude mít problém. Jo, protože to riziko z toho, že mu to dávám, je nula jo, prakticky. Takže já ho nemůžu jako úplně předávkovat, když to budu dělat nějak rozumně, ale zároveň riziko z toho, že kdyby náhodou tam byl nějaký problém, tak tam něco nebylo, tak je prostě velký. Jo, ta B12 je fakt nepříjemná, protože... Uh, tam zase dochází k poruše nervové soustavy, jo, která může být prostě trvalá a bude velmi rychle u těch dětí. Jo. Takže ano, teoreticky by to mléko mělo stačit, pokud ta matka má všeho dost. Ale je tam to pokud a je tam nějaká jako, říkujeme, porovnání rizika a, a benefitu. No. Takže tak. Dobrý den. Uh, já jsem se chtěla zeptat ještě ohledně toho D, mm -hmm. že se uvádí vlastně jako ty sužené houby na slunci. Platí to čistě pro ty houby? Nebo to jako ostatní třeba... Nevím, třeba ale nevstřebají uh, to D. Ne, nebo... nevstřebaj, nevstřebaj. Hmm? Jo, Ono to není o ono je to o tom, jestli ten organismus je schopný produkovat ty jeho buňky, ten vitamin. A prostě to umí jenom houby, neumí to jabka. A upřímně ani na ty houby ono se to furt jako udává, je to takové jako sranda zdroje, jo? to asi... Za prvé nikdo asi nejí dost sušený hupnat na slunci na to, aby to dávalo jako smysl prostě. Nebo já nevím, jo, možná třeba máte fakt rádi houby a opravdu jíte každý den, tak pak třeba možná. Druhý problém je, že to je D2, kdy se, ne trojka, 3 kdy se trošku spekulovalo o tom, jestli tam je stejná aktivita. A třetí, já jsem vlastně minulý, před minulý rok na konferenci hygienické to nikde testovali hygienici, že skutečně jako ozařovali houby a pak je podávali účastníkům v rámci studie a upřímně moc velký efekt to nemělo. Jo. Samozřejmě existuje varianta, že to třeba blbě osvítili, dali špatnou dávku nebo tak, ale zkrátka asi to není tak jako úplně jednoduchý to udělat, aby to nějak jako dávalo smysl. Takže technicky je to zdroj, ty houby prostě produkují ten vitamin D, když se jako na ně svítí, ale, ale asi bych to úplně jako nepropagovala jako vhodný. No. Tak to byl, myslím, poslední otázka. Tak ještě jednou moc děkuji a užijte si zbytek festivalu.